box. Jakoby teď chtěl brát něco zpátky, ale už je pozdě. Začal tvrdým low kickem. Začít jeden komboře kopnutý a... David krásně levá, z ponoření. Fanouci znovu ženou prostat. A dozor, ten slovíka.
Praze. Zápasů 6 vítězství, 2K. To je těžké, neustále přes ten první úder a chce to správný timing, možná i do takedownu, teď to zkusil. To se také potvrzuje v tuhle chvíli. První úder, dva dobré lokty. Tvrdý úder na spodek, podívejte, Polák tam zkouší chytit pravou nohu, ale rychle to pouští. Tuhle chvíli to asi ještě nevypadá, i když tam očí pomaličku od ruku přichází a Dvořák nasazené a velmi rychle. Jo, kilogramů 10. Období, kdy mě o který jsem se tady bavil ještě za lepšení na konci na strany. Další tvrdý loket a má pocit. Dominantní výkon Davida Dvořáka a jeho šesté vítězství v kariéře.